Vítejte u dalšího návodu z osobního rozvoje přečtimě.cz. Dnes se budeme věnovat technice, která je v literatuře vedená jako v překladu úžasně krát tři. Asi si klepete na čelo a říkáte si, co tady dělají ovečky, je ale prokázané, že tento pozitivní návyk, který vyžaduje cirka jednu minutu před spaním, nahradí ve své podstatě počítání oveček. Nejprve ale otázka tak trochu na tělo, na vaše tělo. Zkuste si vzpomenout, co skvělého jste dělali přesně před rokem a třeba v pondělí. Stačí pouhé tři věci. Vím, je velmi těžké si vzpomenout a já měl stejný problém, než to se mnou seklo v Číně a poznal, že stopky běží každému a je potřeba využívat opravdu každý den. Nikdo to ale za nás neudělá, je potřeba si uvědomit, že směr si vybíráme pouze my a hlavně a jen pouze teď. Když se někoho zeptám, co pozitivního v poslední době prožil, dostanu většinou odpověď typu Vánoce, narozeniny, dovolenou, párty o víkendu a tak podobně. Mezi těmito událostmi je ale volné místo. Na otázku, co bylo super v minulém pracovním týdnu, hledá odpověď prakticky každý velmi dlouho a často ji ani nenajde. Jako kdyby existovaly super věci pouze o dovolené, mimo práci, jednou za rok nebo dva dny v týdnu. Prázdnému místu se říká lag, něco jako časový jetlag v letadle. Toto volné, bezvědomé místo najdeme i v jiných oblastech. Takzvané lagy nastávají třeba, když řídíme auto a delší dobu se nic neděje, potom vlastně nevíme, že jsme auto řídili a ujeli jsme několik kilometrů, nebo když třeba pracujeme a dlouho nevidíme žádný výsledek, ale hlavně, když si položíme otázku, co jsem dělal skvělého před rokem, například v pondělí. Nyní se ale naučíme tyto místa odstraňovat a mít pod pozitivní kontrolou každý další den. Pro tuto techniku je nutné mít založený osobně rozvojový deník. Jak na to se můžete podívat kliknutím na příslušný obrázek a volitelně, pokud chcete lépe chápat souvislosti a máte více času, doporučuji přečíst i článek o vaší opici na blogu. Nyní ale technika samotná. Potřebujeme k ní pouze cirka jednu minutu času před spaním, chvíli klidu a tušku. První věc je zarezervovat si v deníku pár volných stran. V klasickém linkovaném počítejte tak jedna strana na jeden měsíc, takže cirka 12 stran, pokud máte deník na jeden rok. Jako další bod si každý den před spaním sešit otevřete, napíšete si datum a minimálně tři věci, které byly dnes prostě super, kvůli kterým to byl nezapomenutelný den. To znamená například 1.8. vyrobil jsem lekci přeštimě.cz, užil jsem si koupání v bazénu a měl dobrý pocit ze španělštiny. Další den, skvělá audioknížka, procházka a grilování. Asi chápete hrubý princip. Toto opakujte každý den a hlavně si čas od času zpětně projděte své záznamy. Časem se na nich naučíte, jaké činnosti vám dělají radost a budete mít neustálý přehled, že jdete správným směrem. Nyní ale otázka, co jsem dělal přesně před rokem. Podívejme se, jak to může vypadat, když tu minutku každý den opravdu investujete do jednoduchého zápisku. Tohle už jsou stránky v mém deníku, to znamená přesně před rokem, srpen 2014 a vidíte, že na každý den mám vyhrazený cirka jeden řádek a na každém řádku mám vždy minimálně tři pozitivní věci toho daného dne. Tady končí minulý rok, tady začíná druhý deník, to znamená teď od června 2015 a je tam úplně to samé. Teď ještě krátká odpověď, k čemu je to vlastně dobré. Důvodů je opravdu mnoho, ale ty hlavní jsou, že si umíme najít každý den pozitivní činnost. A to opravdu každý den. U mě jsou nelehké dny občas založené na prudkém zhoršeném zdravotním stavu, ale i v tyto dny si díky této technice dokážu najít pozitivní nadhled. Naučil jsem se na tom netěšit pouze na dovolenou víkendy a obecně materiální věci, ale užít si opravdu každý den bez rozdílu. Časem zjistíte, že i do dne, který vám nesedl, můžete dosadit pár maličkostí, které ho spraví. A ještě nakonec, vědecký pohled říká, že zavedením této techniky budete v průměru o 25% šťastnější. Tuhle techniku budeme v určitých variacích určitě ještě rozvíjet. Napadá mě ale, že bych vás mohl směrovat i na nějakou zajímavou literaturu, vzhledem k tomu, že čtu stále jednu knihu za jeden den, a proto doporučuji například knihu No Limits od Michaela Phelpse, nebo knihu Thanks a Die Empty. Všechny se určitým způsobem věnují popisované technice. Například u Phelpse jsou lagy tvořené extrémními tréninky bez vynechání jediného dne po dobu mezi velkými závody a tak podobně.
tuto chvíli vám děkuji za pozornost během dnešních 5 minut a doufám, že vám tato časová investice dala hodně zkušeností a že si techniku založíte a užijete si ji stejně, jako si ji užívám já. Pokud se vám líbí to, co pro vás vytvářím a nějakým způsobem vás to posouvá kupředu, potěší mě, pokud se přihlásíte k odběru kanálu nebo o kanálu dáte vědět svým známým nebo zanecháte nějakou osobní zkušenost s nově získanou technikou třeba v komentářích. Mějte se fajn a nezapomeňte se večer napsat minimálně 3 pozitivní věci.